Jaký je postup při tvorbě webu nebo aplikace? Je to jednodušší, než se zdá. Ahoj, já jsem Lukáš Pilka, šéf designu ve společnosti Blueghost a dneska si povíme, jak na to. Při tvorbě webu nebo aplikace se obvykle používá design proces, což je systematický postup, který se používá jednak k řešení problémů, tak třeba k návrhu služeb nebo produktů. Taky webové aplikace se řeší pomocí design procesu, protože to pomáhá k vyšší kvalitě výstupů, hlavně k tomu, aby weby a aplikace sledovaly a plnily cíle, se kterými jsou navrhovaný, ale taky to pomůže při lepší spolupráci, organizaci práce a obecně k efektivitě. Jak přesně ale design proces vypadá? Když si zadám tohleto kouzelné sousloví do Google, vypadne na mě celá řada obrázků představující všechna možná různá schémata. Tyhle ty schémata ale mají mnohé společného. Jednak většina z nich obsahuje 4, 5 nebo 6 fází a hlavně i ty samotné fáze si vzájemně docela podobají. Obvykle mezi nimi najdu něco jako výzkum, něco jako návrh řešení, něco jako testování a samozřejmě také implementaci. Teď bych si s vámi prošel, jakým přesně postupem pracujeme při tvorbě webů a aplikací tady u nás v Blueghostu. Naše první fáze se jmenuje cíle a strategie. Během ní je ze všeho nejvíc nejdůležitější určit cíle, který má celý projekt sledovat. To znamená například, když budu tvořit internetový obchod, jenž se má soustředit na prodej knížek, tak mým cílem dost možná bude počet knížek, který skrze ten obchod budu prodávat, dost možná mezi ně bude patřit hodnota objednávek nebo například počet zákazníků. To ale není jediná věc, kterou je potřeba vymyslet během úvodní fáze. Vedle toho by mě mělo zajímat, kdo všechno bude na celé práci participovat, kdo všechno se do ní zapojí, jací stakeholdy do ní vstoupí, tak aby se náhodou nestalo, že po 2 týdnech práce se zjeví doposud neznámý kolega a řekne: Ježiši, jak to, že jste mě zatím neoslovili. Další věcí, co je v rámci cílů a strategie dobrý určit, jsou nějaká rozpočtová očekávání, jaký budget mám k dispozici a taky jaké termíny chci v rámci projektu dosáhnout, kdy chci mít všechno připravené a hotové. Samozřejmě je také důležité určit cílovou skupinu, pro koho celou aplikaci dělám, kdo bude jejím uživatelem nebo zákazníkem a nakonec je také dobré shromáždit všechny podklady a prerekvizity, které mohou s tvorbou aplikace souviset. Další fáze je věnovaná výzkumu. Během ní je důležité zjistit, jaké potřeby, očekávání a preference i překážky má cílová skupina. Pokud zůstanu u příkladu s internetovým obchodem nabízejícím dětské knížky, tak mě bude zajímat cílová skupina rodičů nebo cílová skupina prarodičů a budu se ptát, co by tak asi při nákupu dětských knížek očekávali, co by jim pomohlo, nebo naopak s jakými problémy se přitom setkávají. Uživatelé ale nejsou jediným zdrojem poznání. Stejně tak je dobré se podívat na konkurence, anebo se kouknout na data ze stávající aplikace. V okamžiku, když mám výzkum hotový, můžu jít do další fáze, kterou je návrh řešení. Obvykle se v této fázi tvoří prototypy, což můžou být různě úplné simulace budoucího webu nebo budoucí aplikace. V té nejjednodušší formě může být prototypem i třeba slovní popis toho, jak daná funkce nebo část aplikace bude vypadat a co bude jejím účelem. V té složitější formě to pak může být skica nebo obrázek a v té pokročilejší formě to pak může být takzvaný high fidelity prototyp, to znamená vysoce věrná simulace obrazu a interakcí budoucí aplikace. V okamžiku, když mám v ruce prototyp, něco, co můžu ukázat svým kolegům, zadavatelům nebo cílové skupině a uživatelům, je dobré jít s kůží na trh.
To znamená, že musím řešení otestovat a jednoduše položit otázku, má navrhované řešení šanci splnit biznisové cíle a na druhé straně má tohleto řešení šanci uspokojit potřeby uživatelů, splnit jejich očekávání, prostě ověřit, zda se podaří vyřešit ty problémy, které jsme si definovali během cílů a které jsme zjistili během výzkumu. Testování prototypů a řešení obecně jsme se věnovali v samostatném videu, které se jmenuje Jak poznám, jestli je aplikace dobře navržena. A odkaz na něj najdete dole pod videem. Do pytle. Celý proces návrhu a testování řešení je dobré brát jako iterativní postup. To znamená, že během testování můžu přijít a pravděpodobně se to stane na věci, které je dobré ještě opravit nebo vylepšit, vrátím se o krok zpátky k návrhu řešením a potom zase půjdu o krok vpřed a znovu budu testovat, zda už je návrh řešení lepší a zda bude lépe plnit cíle a očekávání. Když konečně mám verzi, které věřím, že má šanci na úspěch, můžu jít do další fáze a tou je technická implementace. Při implementaci se nemusí vždy jednat jenom o klasické boukání. Při implementaci se nemusí vždy jednat jenom o klasické bouchání kódu do klávesnice, ale dají se přitom využít nejrůznější no-code nebo low-code platformy, které celou práci zjednoduší a proces implementace zlevní. A pokud nevíte, co je to no-code nebo low-code platforma, zkuste si poslechnout epizodu mého podcastu BlueGhost Update, jde to i no-code a odkaz na ní najdete zase dole pod videem. Když se technická implementace chýlí ke konci, nastává okamžik spuštění. Bohužel to ale není tak úplně okamžik, ale samostatná další fáze nebo etapa, během které je potřeba překontrolovat technickou funkcionalitu, překontrolovat bezpečnost aplikace, zkontrolovat uživatelské rozhraní, provést zátěžové testy, tedy jestli aplikace je dostatečně rychlá i s velkým množstvím uživatelům, zajistit všechny náležitosti kolem domény a pak teprve vypustit aplikaci do světa. Ale ani v okamžiku, když už je dostupná online, proces spuštění nekončí. Pořád je potřeba zajistit dobrou indexaci ve vyhledávačích, nastavit potřebná měření a ujistit se, že i ve skutečném světě vše běží tak dobře jako v testovacím prostředí. Jak asi tušíte, ani se spuštěním aplikace práce nekončí. A proto v našem design procesu je i fáze evaluace a rozvoje. Tedy etapa, během níž sledujete výsledky, sbíráte feedback od skutečných uživatelů a zákazníků a podle nich navrhujete a implementujete další úpravy a updaty. Na začátku jsem říkal, že design proces může pomoct i při sledování nákladů, času a termínu. A jak to tedy udělat? Podle mě je nejjednodušší si ke každé fázi nebo etapě nastavit procenta reprezentující počet dní, který na ní asi tak chci nebo můžu strávit. Samozřejmě podle typu webu nebo aplikace se rozdělení času a dní mezi jednotlivými fázemi může lišit a může být někdy technická implementace složitější nebo může být jednodušší, někdy může být složitější výzkum nebo naopak jednodušší výzkum. Nicméně to, co je podstatné, je už od začátku vědět, kolik zdrojů jednotlivým fázím dám a podle toho se potom řídit. Jaký je tedy dobrý postup při tvorbě webové aplikace? Nejdříve si stanovte fáze a úkoly, které je v jednotlivých fázích potřeba udělat. Poté odhadněte náročnost jednotlivých fází a stanovte časový plán, kdy se do jednotlivých fází chcete dostat a kdy je chcete mít dokončené. A pokud se vám náš design proces zdá praktický, zkuste si stáhnout checklist, který najdete dole pod videem. Najdete v něm jak jednotlivé fáze, tak hlavně typické úkoly, které je potřeba v těchto fázích vypořádat. To bude z dnešního typu vše.
Pokud ale máte v hlavě i další otázky týkající se tvorby a vývoje webových aplikací, koukněte se na tips.blueghost.cz. Blueghost plní vaše digitální cíle.